Tak já vás zdravím. Dneska máme pátek odpoledne a já jsem šťastná, že jsem doma, protože mě začal strašně bolet zub. A úplně už jako od středy se mi to rozjíždí a největší pravda, že to je zub, ve kterém už jako mám i vyndaný nervy. Tak já se bojím nějaký komplikace úplně, ale na žádnou pohotovost mě o víkendu nikdo nedostane, takže asi možná. To dopadne tak se mnou, že v pondělí ráno budu muset na akutku ráno k panu zubaři, já jsem tam i dneska volala, jestli je to možný případně na tu 8. dorazit, takže jo, takže uvidím, jak to se mnou bude vypadat, zatím jsem tak jako nadopovaná práškama a snad to bude dobrý, no. Co se dá dělat, občas si ty zuby ozvou, já jsem dlouho žádný problém neměla, tak hold, teď nějaký nastal, jinak já jsem teda zpátky z práce, dneska jsem opět měla moje milované šotečky z Dropping Apparel. Mám je na trhu, úžasný jsou, miluje, furt mě někdo chválí, tak mám z nich velkou radost. No a přišly mi nějaký balíky, tak jsem si říkala, že bych to konečně mohla taky využít a něco vám ukázat. V jednom balíku, tak to je Joom, to vím, včera přišla Jaya a druhej si nejsem jistá, ale myslím, že to je taky Joom. A že to je něco, co jako mám z toho velkou radost, co vám určitě musím teda ukázat. No tak ten první balík, respektive ten velký dvojbalík, u kterého jsem si byla vlastně jistá, co to tak jako bude, jsou tyhle dozy z Joomu. Mě na ně přived Míla, Milano Style, protože on je ukazoval na Instagramu, že je pořizoval a já jsem tyhle ty dozy strašně moc chtěla, respektive můj původní náhled byl na ně na Live Heightu, že jako pořídím v nějaký slevě, nějaký množství. Jenomže já vám nebudu jako nic nalhávat. Ty dózy jsou drahý jako prase. Fakt jsou drahý, s tím, že já jsem opravdu chtěla tyhle ty s tím systémem, takovým tím jako vakuovým, kdy když tohle to zaklapnete, tak to drží jako židovská víra. A prostě tyhle jsou fakt drahý, tyhle dózy. Nesmírně a nevím vlastně ani proč, i když je to kus plastu, ale je to tak. Ale mě jde o to, že a my máme neustále nějaký problém s molama a já vidím tohleto samozřejmě řešení nejenom to, že jako na to pořídím nový dozy, ale že to vyřeším i jinak a zatím máme jako klid, ale hlavně jsem to chtěla jako řešení v rámci toho, že budu mít uzavřený ty mouky a všechny tyhle věci. Takže když Míla tyhle ty dozy ukázala, tak jsem nelenila a díky bodům, který jsem měla nový z Joomu, jsem to hned objednávala, protože jsem z měla obrovskou radost. No a ještě větší radost mám z toho díky tomu, že dorazili strašně brzo. Já jsem si teda brala dvojbalení a v tom jednom jich je 7. Opravdu dorazili krásně zabalení v takovýchhle krabicích. Tam mám ještě druhou. A jsou úžasní. Žádná nebyla rozbitá, bylo to i pěkně zabalený všecko. Takže obrovská radost. A ještě jsem chtěla i říct, a říkala jsem to i na Instagramu, že i když já to mám teda jako zadarmo v rámci spolupráce, tak i kdybyste je kupovali na tom Joomu, tak vás vyjdou úplně na minimum, oproti tomu, když je budete někde objednávat. Takže pokud jste někdo takovýhle dozy chtěli, určitě vám dám dolů odkaz. Neváhejte ani chvíli. A opravdu doručení bylo 2-3 dny, jelikož to jde z Německa, což je pecka, protože to je fakt rychlovka. Máš nějaký jiný balíky z Joomu, tak se musím hlavně podívat. A podle mě tohle to bude hodně takový organizační balík, řekla bych. Tak jako další věc jsem si tam vzala tady tuhletu otáčecí vlastně jako úložnou, já nevím, jak tomu říct. Určitě to znáte, je to prostě taky ten úložný šuflíček, do kterého si dáte věci a když to máte v nějaký skříni, ale potřebujete vidět všude, kde co máte, tak to tam dáte a můžete s tím takhle otáčet a přisouvat si k sobě ty věci, které jsou vzadu, no a pak oddělat ty, co jsou vepředu, chápeme se určitě. Jo, takže je to taková tady ta věcička praktická, kterou můžete mít buď na lince, nebo právě v nějaký skřínce. A to se mi líbilo, chtěla jsem to, tak jsem si koupila to, teď jsem to tady musela sestavit ještě ze spoda ten systém, ale přišla jsem na to. Takže takováhle zase praktická věcička. Tak jako další jsem si tam objednávala tohleto ramínko kovový, který vlastně má i x těch záhybů. A vy si tam můžete vlastně nasunout třeba kalhoty nebo nějaký šátky, šály, to je jedno. Ale může tam jich mít právě víc, to znamená 1, 2, 3, 4, 5, možná i 5 kusů by tam mohlo viset na jednou, že vám to nezabere tolik místa. Zase vám, když tak hodím nějaký odkaz. A líbilo se mi to, že jich chtěla zkusit, protože nemám až tolik kalhot na věšení, ale nějaký tam mám, tak uvidím, vyzkouším.
Tak další taková jakože praktická věc na vyzkoušení. Je to taky tohle ramínko, který může být buď teda takhle rovně, anebo vy ho můžete hodit i takto. A v tu chvíli vy tam můžete mít zavěšený jakoby víc těch věcí, třeba triček. A zase opět vám to nezabírá toliko místa. Určitě to musím vyzkoušet, jak to bude fungovat, jestli to bude držet samozřejmě. Ale myslím si, že by to mohlo být OK, podle obrázků, který oni k tomu ukazujou, tak by to mělo normálně fungovat, mělo by vám to míň zabírat místa, takže uvidíme. Pak tady mám nějaký drobnosti, furt mě nepustili samolepky, takže jsem si tam pořizovala ještě balení takovýchhle různých holčinen, a taky jako samolepky, pak vám je určitě ukážu ještě rozbalený. Pak takovýhle samolepky, tam jsou kafíčkový samolepky, to pak taky ještě vyndám. No a pak tady mám ještě nějaký korálky, mě tam zaujaly, jsem si říkala, že bych si mohla udělat nějaký korálky. Když teďka začínají zase frčet tyhle ty kytičky a barevný korále, tak jsem si tam vzala takhle jedny hotový a tady tyhle ty, že bych si je mohla na něco navlíknout. Tak hele, musím říct, že ty kafíčkový samolepky jsou zase úplně dokonalý, koukněte se na to. Ty jsou boží. No. Je, tak to mám radost, ty jsou krásný. Fakt krásný, ty konvička, různý typy, jako kafíček, tady káva. No, moc hezký, ještě tam uvnitř nějaký jsou, takže ty jsou fakt krásný, tak to mám radost, ty jsou fakt moc cute. Ty holčiny, ty teda vypadají takto, ty jsou teda taky peckový, ty se mi moc líbějí. To je super, to je fakt úplně paráda a je jich tam zase úplně spoustu. Tak mám radost, já si je zase přendám do těch svých IKEA pytlíčků. Krásný jsou. Tak, odpusťte moji otlačenou nohu, ale přišly mi i takovýhle ťapky, bílý. Moje takové zlatý zdobení. Jsou prostě čistě bílý, vypadají takto. A jsou taky ty obyčejný ťapance, prostě příjemný, pohodlný. S touhletou jako látkou, což já jsem měla taky černý, teď je mám na zahradu, že už nebyly akurátní na ven. A byly skvělý, takže to mám radost, sedí perfektně. Tady vzadu jsou trošku jako vyšší. A jsou prostě hezký. Tak super, krásný botičky. Taky nějaký mám bílý, který se nebudu bát případně nosit, ale že je zase vidím. No a pak jsem se tam objednala tady tyhle ty organizační blbince. Nazvěme to tak, jsou to prostě tady ty organizátory, který můžete vyplnit čím chcete. Já jsem se tam teďka schválně dala, abyste viděli, jak to vypadá. Legíny třeba a dáte si to takhle do komody, abyste v tom měli pořádek, ne jak to mám teď příšerně. A objednala jsem si dokonce dva, takže jako tentokrát tady ta objednávka, co mi přišla, je taková hodně praktická, organizační, ale mám z toho radost, protože aspoň v tom člověk bude mít přehled. Když to bude super, tak bych si k němu objednala ještě nějaký, protože já mám tyhle ty přehledný organizátory jako ráda do šatních prostě nějakých komod a tak. Tak hele, za mě jako super, tohle to je fakt skvělý, přehledný, zastrkaný ty kalhoty v tom. Vidíte přesně který, já tady mám různý své ty moje milované lelosy legíny a tak na cvičení, takže wow. Z toho mám taky velkou radost. Ještě se sem mohl jeden dát. To mě trošičku mrzí, no. Tak když tak přivobědnám.
Víte, jak vypadá naštvaný pes. A nešťastný, přesně takhle. Kaje včera jel do Prahy a zůstal tam přes noc. A tady paní je z toho nešťastná, že nejsme komplet, takže já se těším, až Kaja přijede, protože v tu chvíli to bude zase šťastný, spokojený psík, že ano. Jinak teda vám přeju krásnou sobotu. Všichni na telefonu. To je sebranka. Simona na telefonu, mám tě. Já mu udělal taky překvapko, vzal mě tamhle na ten most, já jsem o něm mluvila, že jsem na něj přišla z úžasných míst. A tady prosím pěkně, když jsem dělala řidičák, tak mě tady Kája tenkrát učil řídit, takže takový memories, vzpomínky. Takže tady jsme tenkrát poprvé jezdili v autě. Poprvé jsem řídila. Tak já jsem vám slibovala, že vám ještě ukážu Žaju, která mi dorazila, protože já jsem využívala té akce, že měli 50% na určitý produkty a co bych vám tak jako i doporučila třeba, tak samozřejmě hele, sprcháče, tak to je klasika, jo. Takže tam tyhle ty velký, který mají 500 ml, pak třeba výjdu na 39 korun v tu chvíli, což je úplně super. Tenhle ten kupu, jako ten prostě nádherně voní, od téhle řady je skvělý i ten tělovej peeling a pomeranče, taky krásná vůně. Já momentálně mám teďka v koupelně čokoládový, miluju kokosovej, takže fakt tyhle ty sprcháče jejich, to je pecka a zbožňuji, je používám hrozně ráda. No, potom jsem tam vzala rovnou i Kájovi sprcháče, jestli se nepletu, jo. Sprchový gel pro muže, Kaja má taky od nich, buď má to jeho, anebo ještě takovou tu bílou druhou verzi a je s nima spokojený, moc hezky voněj, takže i pro chlapy. Potom jsem tam vzala babičce a to ještě nevím, jestli k nějakému, myslím, že už ne svátku, to bych kecala teďka, ale k Vánocům, já jsem jí to chtěla nechat k Vánocům, že jí už začnu takhle postupně nějaký věci. A tohle to je ta řada s arganovým olejem a protože ona miluje cokoliv, co se jenom tak kolem arganového oleje mihne, tak jsem jí vždycky ráda vezmu nějakou takovouhle řadu. A ta je jako super od Žaji, takže má tady tělový mlíko a sprcháč, takže to jsem jí taky brala. No, pak, protože už nám došel tady tenhle ten Sun opalovací spray 50, tak jsem ho taky vzala, protože prostě je výborný, chrání skvěle proti sluníčku a Kaja potřebuje taky vyšší faktor, já se taky spaluju jako blázen, takže 50 nesmí chybět. Potom jsem si vzala opět do zásoby tady tenhle ten Wellness Face Cream. Je to úžasný, lehký krémík, hydratační, krásně, jemně voní a z týhletý wellness řady Baltic Home Spa je geniální, takže já teďka ho používám aktuálně a vzala jsem si ho prostě do zásoby. No a pak jsem si tam vzala tady tuhletu řadu, jestli se nepletu, tak by to měl být lískový oříšek, abych nelhala. Jo, ořechy v mléčné čokoládě, prosím pěkně. Takže takhle tuhletu trojici, pěnový mídlo na ruce, krém na ruce a sprcháč. Jo, sprcháč. Nádherně to voní, fakt to je nádherná vůně. Já mám ráda občas tyhle ty pěnový mejdla, protože jsou příjemný, lehký. Krémy na ruce není o čem užají, ty jsou úžasný. Teďka aktuálně mám v šuplíku nočním
čokoládový, bomba a sprcháč zase opět, jo. Takže já tam moc ráda vždycky vezmu nějaké tyhle ty věci v akci nebo pravidelně nějaký a dostala jsem tam zase k tomu i x různých vzorečků, takže velká spokojenost a že já prostě, to je moje láska, já mám hrozně ráda tuhle kosmetiku. Tak ahoj, já vás zdravím a zase po nějaký době, protože jsem se konečně tady sedla zase k počítači a stříhávám momentálně tenhle ten vlog, takže jsem si říkala, že je potřeba vám určitě se dodat nějaké informace nebo potřebné info, které tam případně nezazněly. A jelikož jsem koukala, že to už mám z 6. května a ten první záběr, tak samozřejmě u zubaře jsem byla, byla jsem dokonce dvakrát za sebou, pondělí a úterý, kdy teda mi bylo zjištěno, že to nebyla ta 6. ale 7 plus zánět dásně, takže stálo to za to, ale naštěstí už mě nic nebolí, takže paráda. No a dneska máme co za den? Dneska je pondělí 16. května a dneska nám začíná nový týden a snad to bude všechno dobrý. Já jsem teďka právě koukala ven, já chtěla jít původně ven, že nebudu stříhat video, ale začíná tam být zataženo a já se modlím, aby konečně začalo pršet aspoň. Protože nevím, jak to máte vy, ale samozřejmě tím, že máme zahradu, tak ta zahrada tím absolutně trpí a samozřejmě zalejváme klasicky, když nám zbyla ještě nějaká voda v sudech a už i normálně jako co máme hadici a tak, protože to jinak nejde a všechno by to chcíplo, což samozřejmě nechci, protože ve foliáku to roste jedna báseň, mám z toho obrovskou radost. Zase v dalším nějakém vlogu vám ukážu, jak to teďka momentálně ve foliáku vypadá, protože tam se tomu jako mega daří, právě díky tomu, že to zalejváme. No a ještě vám chci ukázat nějaké věci, co mi přišly z Joomu, protože mi došel ještě jeden balíček, tak jdeme na to. Co se týče toho Joomu, tak mi dorazil ještě jeden takový menší balíček a mohli jste předtím vidět tu velký, ten velký takovýhle ten otáčecí systém. Tak já jsem si pak objednávala i takovejhle menší. Vidíte, že se to točí úplně super. Říkala jsem, můžete to vlastně dát kamkoliv potřebujete. Ať už to budete mít strčený v koupelně, v nějaký komůdce, nebo prostě budete to mít v rámci kuchyňských věcí. Takže úplně si myslím, že to je super. Na využití rozhodně skvělý. Myslím si, že jako tím, že máte možnost to otáčet a přitočit si k sobě to, co zrovna potřebujete, tak si myslím, že naprostej ideál. No, potom, jelikož já furt jako jedu ty samolepky, tak jsem si tam ještě objednávala takovýhle jako, no to vypadá prostě jako bločky, ale jsou to vlastně samolepky, to znamená, oni jsou jednotlivě rozdělený, možná už vidíte ten detail, že to je tak jako naporcovaný. A jsou tam různý texty, se laví, good time, inspiration a tak, takže pokud děláte nějaký právě třeba projektík si, nebo scrapbook, nebo právě nějaký fotoalbum, tak můžete tyhle ty texty tam klidně využít. No a v předchozím té části jste mohli, že jsem si objednávala nějaký korálky, tak tentokrát mi přišla další ta část. Samozřejmě mám tady takovou tu nylonovou, nebo jak to nazvat, nit gumovou, na kterou se to dobře navlíká, ty korálky právě. Potom jsem si tam brala tyhle ty gumové medvídky. Můžete vidět, takhle asi to bude nejlepší. No tak zaostři se. Takže tyhle ty gumový medvídci, ty jsou hrozně hezký, taky jako v rámci korálků. Pak mám takovýhle různý ovocíčko, takže vidíte, takovýhle jsem si tady vysypala, ale je tam toho mnohem, mnohem víc. A ještě takovýhle perličky, protože já bych si to chtěla právě nakombinovat s těma perličkama, protože kdo sledujete třeba nějaký jako trendy, nebo třeba koukáte na Pinterest, tak tyhle ty crazy korálky úplně jako na léto frčej a stojí strašný prachy. A když jsem právě koukala na Joom a viděla tam tu nabídku, tak jsem si říkala, že to udělám sama, takže toť ještě jakoby další část objednávky z Joomu. No, takže to by bylo asi všecko pro tenhle ten vlog. Já si myslím, že tam toho je dost. Ať už právě ten Joom haul nebo Jaya a nějaký zase věci kolem. A já se vynasnažím, protože opravdu asi dneska využiju toho, že tam není hezky. A protože se přiznám, že když je krásně, tak se mi tady nechce jako bejt a chci bejt venku a užít si to počasí, což doufám, si chápete. A možná ještě natočím teda nějaký videa. Uvidím, jak se mi zadaří, jak budu pilná včelička. Takže doufám, že se vám video zase bude líbit. Určitě mi dejte vědět. Mějte se zatím krásně a zase brzo u nějakého jiného videa. Ahoj.